si někoho tak strašně vyvádět? Jak to jen říct? Prostě je žárlivec. Proč? Protože žárlí. To není přece důvod. Ale je. Žárlivost je nemoc. Bolí to? Máš svoji polívku. Tady. A ještě než ji sníš, nějaký kurevník ti do ní strčí čumák. Budeš mít na něj vštek? Co tady chce ten čuňák? Aha, už rozumím. A přesně tak to je. Žena je pro muže polívka. On ji je. A když pak uvidí, co se mu může stát, že by si jiný chlap svůj čumák smočil rád, je vždycky bez sebe a řádí jako živý. No dobře, ale proč je tak odpodivý?